Jste někdy nejdešmi teď chápali, o čem jim mluvím. Já jsem u vás došla dostat a není tady žádná frýlce. Já nevím, jestli tohle zvládnu. Lidi, prosím, napište ve komentářů, pokud si myslíte, že tohle zvládnu. To je horší, než ty myslíš. Nebo že jim to bylo takové, já jsem Že budeme tady mít žádný díl toho podcastu. Vydělejte odběr na ten kanál, jinak budu se více všichních dílů toho ráno. A mě to dosvíš lidi, já nevím, tohle vydám, když dám internet, ale... ale... A kdyby tady tohle radí říkat, tam je takový osel a on na mě podmluví. A nevím, co s ním dělám. Tím, ale vypítat. Maybe it's a little bit.